Tak, ahoj lidi, já vás vítám u mého čtvrtého let's play ze hry Shakes and Fidget. Začínáme klasicky na S1, kdy máme Sunnyho. Tady se nám věc nezměnilo, můžeme zkusit podzemní, nic tady dělat nebudem, můžeme zkusit terénku, ale nic tady dělat nebudeme, tady zkusíme akorát podzemko a arénu. Pak vám řeknu na další informace, co jako mám. Já vám to můžu v podstatě říct teď. Udělal jsem se novou postavu na S5. Hraju tam s Darmixem, jsem v jeho cechu. To vám ukážu až za chvíli. Teď zkusíme to podzemko. A nedali jsme, takže to je jedno. A teď se teda přesuneme na S5, kde mám tu novou postavu, jak jsem vám říkal. No, počkejte chvíličku. No, tady jsem si robil hubičky, 36, já mám hlídku, chci vám ukázat, počkej moment, já bych vám chtěl, tady ukázat, to, co jsem si vytočil za 2 hubičky, vytočil jsem tady tu zbraň, která myslím, že je rozhodně lepší. A včera obchodě nemáme nic, tady máme prostě takovýhle, to je prostě napravd. Přemýšlím, jestli bych si nekoupil tenhle, ale kamarádi mi říkali, že ne, že je to zbytečný, že si ty hobičky spíš mám nechat na expední, ale si třeba 300 touhy nebo aspoň 10 touhy denně. No, tak to by bylo z tohohle světu vše. A teď se přesuneme na S11, kde máme našeho mikrák, kde jsem dneska vůbec nebyl. Ho spolu mám ze včerejška, třeba na S1 vůbec skoro nechodím. Tady nám padla nějaká helma, já nevím, kde jsem to dal, jsem se cenu obratnost, to je horší, takže to prodáme, zbraně tady nemáme žádnou. Tak včera obchod, tady taky nemáme nic, tady máme na výdrž, ale lepší výdrž. Tak lepší výdrž, teď se to trošku seklo. Ale už to máme, co nám se padlo, něco horšího. Zase mám skoro výdrž, trochu aspoň. Tady taky můžeme zkusit podzemko, tady víc nemáme nic. Ale my se vylepšíme. A se vám omlouvám třeba za ty lagy, musíte pochopit, že jsem začátečník, že s tím nemám moc velké zkušenosti. Teď budeme zkusit Pirát krvavý noc, protože já vůbec nevím, koho mám zkoušet. Pirát krvavý nos a nedali jsme ho, což nevadí. Teď zkusíme arénu, kde máme pana Mejka. A zkusíme pana Mejka, snad to dáme. Ano, vyhráli jsme a my se přesuneme na S17, kde máme našeho viruse. Tam nevím, jestli tam něco vůbec já tam dneska nebyl. Vidíte, že tady bliká hlídka. Ale je mi divný, že budujeme 910. Psát na tabletu taky, to má pravdu celou. No, to je to. Tady se podíváme do zbrojíky. Jestli to nemáme. Nemáme tady nic, tady dáme čaroobchod. Jestli tam něco máme nebo nemáme. Já se omlouvám za ty takový ty menší lagy. Je to kvůli počítači, co mám pěkně blbej už. No, tady nic nemáme. 116. Ale inteligence se hodí. A 107 obratnost, kovíně spíš 107 obratnost. No, tady mám 120
12, ale to je jenom zkusíme podzemko, ale ale před podzemkem zkusíme teďka skorpitom. Omlouvám se, že se mi to tak seká, nebo jako to, velice těsný boj. To jo. A zkusíme to podzemí, kde mám zkusíme z rvoucího raptora, který asi ne... 4480 hápka moc byla. Škoda. No, tady už nic zkusit nemůžem. Takže jak já tak vidím, tak já bych se z tohohle videa s vámi rád rozloučil. Bylo takový kratší videjko, skoro 7minutový, takže si myslím, že je to docela dobrý. Tak já se s vámi loučím. A ještě otázka pro dnešní LP. První otázka ze všech 4 LP, co jsem ze všech 3 LP, co jsem udělal. Kdo bude chtít, aby ty let's play byly zábavnější, lepší, aby se mělo víc postav, aby to trvalo třeba přes 10 minut s postavama, tam mi může někdo půjčit postavu do videí, potom zveřejním ho v tom videu, udělám mu to, reklamu a takové. No, bral bych postavy nad level 50, to by bylo asi tak, no to byla otázka pro dnešní den, já ji zopakuju. Pro dnešní LP, já se vám omlouvám. Kdo bude chtít, aby ty videa byly zábavnější, lepší, delší a tak mi může půjčit postavu kdo mi bude chtít půjčit postavu, tak ať mi napíše na Facebooku nebo na Skypeu, to už je jedno. A já se s vámi z dnešního LP Let's Play loučím. Ahoj!